Jsem se s Ondrej ptal, co o ní mám říct do televize. Řekla jenom, že je krásná a milá. Tak jenom, abyste to věděli, Sandra je moc krásná a moc milá. Třetí gol dnešního večera. Ve váze catchweight vypsané do 52 kg na 3x 5 minut. Jako první, modrý roh, 25 let, 168 cm. 53,9 kg na váze. Vypsaný kurz 2,73. Amatérská bilance 10 výher, 3 porážky. Profesionální bilance čítá 4 výhry a 4 prohry. Za Golden Horde pod trenérem Andrejem Santonovem. Za Rusko Elena Bogdiuk! Její soupeřkou červený roh. 30 let, 161 cm, 53,9 kg na váze, s vypsaným kurzem 1,4. Profesionální bilance čítá jednu výhru, jednu porážku. Jedna z nejúspěšnějších zápasnic v K1 v České republice. Vítězka světových her, dámy a pánové, Sandra Medvěd Mašková! Tak jdeme na to. Myslím si, že krásná a milá Sandra Mašková už teď bude spíše jenom krásná, že ta milost naskočí možná zase po zápase, ale... A pak zase už nebude možná krásná. Doufejme, že ano. že to jí zůstane po tomto zápase. Když ne, tak za týden už to bude dobrý. Tak holky, buďte na to. Si říkal, možná budeme sledovat krásný souboj v postoji. Dá se to očekávat, ale já si myslím, že Sandra je připravená jít ze soupeřkovi na zem. Ale asi to nebude hned. Nejdřív se jako vždycky vycuká soupeřku, zjistí na co, jak reaguje, na ruku, na nohu a pak se dvakrát čuchne k tomu, jak má tvrdou to zadní a jdeme na zem. Tady je ještě jedna byla. No, především proti ruské šampionce boxu je asi rozumné si otestovat, než do toho bez hlavy vlétnout. Se přední rukou, ale zatím stále v testovacím režimu. Vidíme ten stabilní postoj u Eleny. První ostrá výměna. Zatím je Ruska je opatrná, ale je vidět, jak je neustále připravená na ty kontry. Ze Sandry rohu slyšíme pořád low kicky na lejtko. Což musím říct, že je velmi dobrý nápad, protože Elena je velmi vysoká. Velmi to rada kombinace od Sandry. Teď Sandra poslechla, vyplatilo se jí to. Pěkná kombinace. Cukla rukou, lítko a pak dva údery na hlavu. Máme za sebou půlku kola a můžeme vidět ve obou dvou uličích lehce červenou barvu. Nebo červenější, ne červenou. Ještě pojď blíž a potom, až ona vyjde, tak bude pravý zapad. Ještě trošku. 2 minuty. Cukej trošku dolů, jo? Cukej, háček,
To nebylo tak přesné a Ruska okamžitě reagovala. Je to opravdu velmi důležité dobře si to připravit. Ruska je v těch kontrech velmi nebezpečná. Krásný sidekick. Přímo na hlavu. Sandra skvěle poslouchá rady Lojzy Škeříka ze svého rohu a musím říct, že to funguje. A jsme v poslední minutě úvodního kola. Další pravá od Sandry. Na to, výborně. Krásný loket, závěrečný 30 vteřin, uvidíme, jestli to bude upletivá, nebo na zemi. Klinč roztrhnutý, ještě tedy pár vteřin v postoji. Asi nikomu moc nechce do ničeho. Ne. Nedivím se, Sandra má nabodováno, za mě 1-0. Tady vidíme ty přesné výměny z jedné, z druhé strany, od Sandry, od Eleny. Vysoká hra boxu a kickboxu. To byla pěkná pravá. A tady ty lokty. Jdeme do druhého kola, zatím v úvodní části vynikající taktika, jak si říkal, velmi kvalitní box a kickbox. To je opravdu vysoká škola. Je vidět, že ruská škola boxu, všichni víme, že je skvělá. Když Elena je šampionka Ruska v boxu, tak to, co si od toho slibovat, jenom to nejlepší. Na druhé straně Sandra, která je excelentní kickboxerka. Nic lepšího je postoj nemůžeme. Pozor na tu tvrdou ruku. Ta práce přední rukou je důležitá, ale nesmí být až moc krácený distanc, protože okamžitě přes tu ruku vlastně tam okamžitě Ruska míří svoji tvrdou pravou. Ruska na to má skvělý oko, je vidět, že moc dobře vidí přesně. Jak to vrací zpátky, tak tam přesně najde tam vždycky tu díru. No, na to právě i Ruska si myslím už trochu čeká. Ale na to začalo kontrolovat a bohužel pro nás úspěšně. Vidíme, jak tam Elena pořád hrozí tím zadním zhrákem, aby náhodou Sandra se nerozhodla jít dolů. Tak tohle je smutný.
No, musím říct, že to byla tak odporná zadní od Eleny. Až se mi to nelíbilo. Víme, že Sandra je v pořádku, vypadá to, že jo. Ale vypínač to byl teda neuvěřitelný. Neuvěřitelně přesná brada. No, je potřeba přiznat, že opravdu ta pravačka tam seděla vlastně v tom druhém kole Rusce opravdu hodně. A bylo to vidět právě na těch náznacích, třeba na ten low kick, na to lítko, že okamžitě šla dopředu a teď tam šly obě proti sobě do toho úderu a dopadlo to, jak to dopadlo. Ruska bohužel potvrdila své kvality a jak bylo řečeno, šampionka v boxu, ukázalo se, že to tak opravdu je a asi právem. Ta pravá ruka je sakra dobrá. V prvním kole Sandra nejenže držela s Ruskou krok, ale dá se říct, že byla ještě o krok vepředu. Ale ve druhém kole si to Ruska mnohem lépe hlídala tu vzdálenost a jak si říkal, měla prostě oko, reagovala výborně a bohužel pro Sandru to skončilo tímto způsobem. Tak je hlavně důležité, aby Sandra byla v pořádku. Dámy a pánové, ve druhém kole knockoutem vítězí Modrý roh a Elena Bagnyuk.